Dobrý den, zdraví vás Tomáš Novák a divadlo Tomáše Nováka. Oznamujeme vám, že divadlo Tomáše Nováka pořádá další soutěž. Tentokrát budeme soutěžit o tyto slevové poukázky v hodnotě 100 korun do Sportissima a Lega. No a co musíte udělat pro to, abyste je získali? Stačí, abyste tady dole pod videem klikli na první odkaz, který vás připojí na náš soutěžní formulář. Tam odpovězte na všechny otázky a vyplňte celé vaše jméno a e-mail. No a pokud chcete vidět, co vyhrajete, tak klikněte na druhý odkaz, ve kterém je www.divadlotn.cz/fotogalerie, tam se na výhru můžete podívat. Soutěž se bude konat od 25.4. do 1.5.2013. Ve středu 1.5. vylosujeme jednoho výherce, který získá tyto slevové poukázky. Ostatní soutěžící obdrží cenu útěchy. Děkuji vám a nezapomeňte, že s divadlem Tomáše Nováka můžete stále vyhrávat.